Takže se dělá Zinožera a dnešní video bude pokračující kariéru za Lukáše Dostála a stále jsme na kempu nebo v těch přípravných zápasech, stále budeme o místo nebo vůbec zařazení, kam budeme, jestli budeme zařazení do prvního týmu jako jednička či dvojka, nebo budeme zařazení do týmu AHL jednička či dvojka. Nevím, jestli tady ještě možnost třetí, a to je East Hockey League, což je vlastně ta, jakoby ta říct, třetí nebo jakoby druhá farma toho týmu. Možný je všechno, nevím, jak to dopadne, ale my bojujeme o to nejlepší umístění, které nám dává po třetí za sebou důvěru. Tentokrát to bude Hertlo San Jose, samozřejmě tam hraje i Lukáš Radil s Radimem Šimkem, takže velké české zastoupení, uvidíme, jak se nám bude dařit. Jinak chtěl bych poděkovat moc za ohromnou podporu, tady ta kariéra je hrozně moc lajkovaná, i když, jak sami víte, oznamuju to furt, YouTube stále prostě dá se říct, že maže lajky, nechápu ten důvod, jo, prostě YouTube, opravte to, protože vlastně Lukáš Dostal měl tam nějakých 70 lajků, nejenom se ráno zbudím, bylo tam 30, teď je tam teda nějakých 50, ale když jdu přímo do analytik toho videa, tak vlastně do úpravy videa, tak tam mám vlastně analytika toho videa a kolik by tam mělo být lajků, kolik by tam mělo být zhlédnutí, to je všechno tam prostě napsané a jak to, že tam je ukázáno nějakých 103 lajků a pod videem je 53. Nechápu, proč to dělá, psali jsme si spolu s XL Strikem, že mu to dělá taky, už to dělalo dřív, dělalo to i Johnnymu, takže nerozumíme tomu snad nikdo, jaký to má důvod, proč to ty YouTube, ty prostě ty lajky takhle, ne, on jakoby nesmaže, on prostě 50% těch lajků nebo někdy kolikrát i víc procent lajků prostě nezveřejní, nerozumím tomu, ale já vidím, že o to zájem je a já vlastně ty lajky vidím tak, jak mají být a fakt říkám, u toho prvního videa, kde jsme Lukáše dostali to, ale prostě ten plný zápas je přes oba dva mají přes 100 lajků, což je super a díky moc lidi, vážím si toho. Dneska se vrhneme na zápas se San Jose, teda. Možná, ne, ještě ne, řekl jsem si, že takovouhle výstroj si nechám v té předsezóně a uvidíme. Yes, a uvidíme, jak to bude vypadat potom v sezóně. Vypadá to, že mají trošku volnější útoky obranu, že tam mají nějaký takovej tým mixovaný s Ačkem, s Bčkem. Brankář by měl být full, to my máme zase mě, takže, jak víte, ten 70 brankář, to je jasný. Jenom si tady vypínám už ty herní asistence, nebo mě to nebaví. Já to tady nechám herní asistence. Já vám to ukážu. Jo, ono už je to vypnutý, tak výborně. Protože ono to tam kolikrát nabíhá u toho brankáře, jo, takže doufám, že to bude v pohodě. OK? Počkej, moc brankáře zapnuto, vypnuto. To doufám, že ono mají chytat, to by bylo docela prdé, kdybychom tam byli přeplýfu normálně vráči. Jinak, co bych chtěl říct, tak NHLko se prostě zatím pomalu na můj kanál začíná uchycovat, za to, že jsem fakt rád, teď ty videa teda chodí občas ne, jak víte, bylo uzavírka školy a bylo tady toho dost první poletí. Takže nějak to bylo vynechaný, o to nějaký lak, jo, to vždycky před každým zápasem nechápu. Ale jdeme na to. Jsme v bráně, Lukáš Dostal s číslem 2. Pojďme na to, pojďme se na dnešní utkání, doufám, že nám dnešní zápas bude líbit a že mi předáme skvělý výkon. A pojďme na to. Už utočí tady Raquel, nahrává na Mansona, nevím, asi jo. Mason, nevím jak to čisto jméno, tyjo. Couturier Erik Karlsson, pozor na to, Donskoj, to už to je elitní formace určitě. Tohle asi nebudu ani komentovat. Já jsem furt čekal, že on to bude vracet, ten Donskoj. Furt jsem čekal, že to Donskoj bude vracet na druhou, proto jsem si jim tak povíjel. Říkám, nebudu se mačkat ty, co on to dá, a on jednou vystřelil a... Moje obrovská chyba. To nezačíná vůbec dobře. Je pravda, že zase toho golmana je fakt jako dobrý točit fakt a říct, abyste se to naučili. Hejbat s ním, že to není žádná prdel. Já se tady trošku musím začít zase přesouvat. A budeme na přesilovku, tak doufejme, hoši. Jo, já musím jít rychle na to. Brusli, dosti. Co je? A už, výborně. Tak jo, jsme dalšího střídání, pojďme, borci. Já vám věřím, hoši, že to zvrátíte, to byl můj strašně můj gol. A... Kdo to jde na trestnou? Couturier? Logan Couture? Je to tak. Ty krásu, ale mrzí mě to, že jsem dostal takový laciný gol, já jsem furt, já jsem byl, já to ukážu tady teďkon. Tady bude mít čas, protože budeme hrát přesilovku. Já jsem byl vlastně takhle, a šel jsem teďkon takhle jsem šel do rozkleku. A on mi to napadl vlastně do té levý tyčky, k té levý tyčce, já jsem furt čekal, že udělám pohyb prostě doprava, že nahraje a nakonec ne, no. Nevadí.
Na bůli je tam teďko Raquel. Ten je úspěšný. Lindholm, Raquel, Henrik. Adam Henrik. Kamflower. Ale! Hampus Lindholm. Úplně zbytečně teďkon. Tady on říká, že se nechal vytlačit vlastní nešikovností. To mohl v klidu podržet, nevadí. Dochytá, jestli to je kořenář? To by bylo docela dobrý. Uvidíme, já nevím teda, kdo tam chytá, ale asi ne. By tam měli 86, to bude asi Jones normálně. To bude asi Jones. Adam Henrik. Kaše. Adam Henrik, Lindholm. Pěkná střela! A je to tam! Kamflower, nebo jak se jmenuje? Fowler? Flower? Kamflower? Vím, že se jmenuje Kam. To dokázal prostřelit, tak výborná, výborná střela do modré, to je super. Fowler. Kamflower? Fowler? Ty jména, to je těžký to vyslovovat některý, ale já samozřejmě znám ty radši. Ale bohužel. Tady Daniel Sprong. Ricard Raquel, krásná střela, to je Dell, tak naštěstí. Nakonec se brání teda Dell. Berme to jako dvojka San Jose. Taková pomyslná trojka, která teď válí na farmě v reálném životě. Je kořenář, že tam snad nejlepší golman z čísly a chytá fakt nejvíc zápasů těch hráčů, to tam je. Myslím, že má nějaký 22 zápasů. Pak je druhý, který má ale 18 zápasů a má nějaký dobrý čísla, takže... Takže dost je. Kořenář taky výborná golmanská škola česká, je mu pouhých 20 let, takže... V obou tykon tady těch celkách, prostě ty organizace jsou dva talentovaní golmani. Ale my budeme, my si teď koukáme na sebe a to je dosti tvrdá rána. Zatím na mě nejde žádná střela a ona potom pojde nějaká zákeřa. Donskoj, tak pojď bracho, tebe teď musím vychytat. Výborně Hampus Lindholm. Sherwood. Stále Sherwood s číslem 64, toto číslo nosil v Anheimu například Jiří Sekáč. Adam Henrik, Hampus Lindholm. Tady je Andrew Cogliano. Mason, pěkně dal. Zatím se hraje ve třetině San Jose, jsme lepší, takže teď na mě přijde takový ty těžší střely. Ale pěkný zákrok, teď jsme vytáhli pěkný beton. Levý beton, podrželi jsme teď Anaheim. Andrew Cogliano. A docela už bude otáčet hru, tady je Joe Thornton, tak pozor. Searsen. Stále, tento. Zkušený hráč, Wood. Znova Wood, a teď budu soustředit hoště hlavně na to chytání, takže nebudu moc komentovat. Proti, Radim Šimek, vidíte to? To mi tam srazilo ale back jako, tady to by nebyl můj gol. Naštěstí to byla pouze tyč, Andrew Cogliano. Mason, Stride. To je teď výměna rychlá na kotouče. Roy. Cogliano, teď motáme San Jose velkém parádě. Tady už je Joey Thornton. Ten mi váží. Carlson. Ale to je jiný Carlson. Pěkný zákrok. Tady už je Daniel Sprong. Tento holandský, opravdu je to Holanďan. Taková zajímavůstka, třeba jsem někoho z vás poučil. Ale opravdu Daniel Sprong byl vytradovaný. Z Pittsburghu právě se nenejmu a tady pozor. Musíme dávat bacha. Wood. Mám rád ty najezdí ty tyčky, to se strašně těžko chytá. Wood. Výborně, Daniel Sprong v klidu, kámo. Výborně, a tady je Ondřej Kaše. Krásná stávačka tohoto šikuly. Ale Ondřej Kaše nebyl faulován v osobní rodině. A tady už je Lukáš Radě, takže všichni, kromě Tomáše Hertla, zatím všichni byli vidět. Radim Šimek i Lukáš Radil, bojí asi nejspíš o místo. To je v reálném životě samozřejmě už jsou stabilní hráči, San Jose. Kaše je na druhou stranu, tady už je Montour. Ten by mohlo vystřelit, skvělá střela, bohužel nad. První třetina končí, oba dva jak Dell, tak dostal pustili jednu střelu za své záda. Zatím tři střely ze strany San Jose, tento zápas je mnohem těžký, je hrozně těžký z naší strany, jo. Málo střel, to se strašně těžko chytá, chtělo by to možná těžší obtížnost tam nastavit, aby na mě lítalo více střel, třeba takových 30-40, aby se měli zákroku, protože
Jak říkám, čím méně střela, tím je ten zápas dokonce i těžší a pak přijde taková nějaká nechytatelná střela, máme hrozný čísla, takže možná to nám těžší, aby jsme hráli opravdu na nějakou těžší obtížnost. My hrajeme fakt výborně, Ondřej Kaše. To byl Erik Karlsson, který tam Ondřej Kaše ho totálně zboural, Kaše se v klidu zved a už tady vytváří novou šanci Donskoj. Stále Donskoj, Karlsson a teď výborný, výtečný zákrok kořenáře, tam pro ně k němu vyjel Karlsson. Ale nenechal jsem se moc rozejbat, tady Mason, název za bránu Dela. Tam bude prým Karlsson, Kaše bojuje ten kotouč a získal ho, ale zase tvrdí na Ondřeje Kašeho a tam vypadá, že není zraněný. Dillon. To byla chybná rozhrávka. Ale nám výborně Rakel zabojoval. Ondřej Kaše bez helmy. Richard Rakel, švédský sniper. Sprong, Rakel. Vrací na Lindholma. Mejznova střela. Ale to byl faul a my si zahrajeme oslabení. A tentokrát budou na mě nějaké střely. A pojď dosti, udrž to. Hned do rozkletku půjdem, kdyby nám přišla nějaká střela. Hej, ale co se to měl za pohled? Tak hoši, jak jsem tohle mohl chytat jako? Co jsem měl za pohled? What the fuck? Halo? Tak toho chům. Montour, Sherwood, tak to se necítí dobře tento zápas, opět. O to místo v NHL se těžko samozřejmě pere, máme tam před sebou hrozně dobré golmany. A takovýhle chyby ty nás sráží na farmu, vypadá to, že začneme prostě na farmě a takové hloupé góly a teď tady přijde prostě těžká střela, který dostaneme další gól. Andrew Cogliano. Kamflower. Sherwood. Radim Šimek. Tam možná byl háček, ale je to tak, budeme na další oslabení. Pokud nepustíme gol. Wood. Jeho střela, chtěl střílet opět, už mi jeden gol dal. Jestli tam byla ta kamera. Tyjo, jestli byla ta kamera, tak byl fakt naštvaný. Já nevím, to byl asi nějaký bug, já nevím prostě. Kosti se soustředím, byl on. Výborně. Tady. Teď by to bylo dobrý nepostižený gol, aby kačeři dali, tyjo. Thornton. Joe Thornton. Couturier. Tyjo, aby to nebyl další foul. Dobré, kluci. Dillon bude rozhrát za brankou Della, takže Couturier, Joe Thornton, LeBlanc, Couturier, to byla zase nepříjemná střela, jak vidíte to. To je něco, co se stalo, asi vyhození na střídačku, aha, ok. Bracho, braňte to, borci. Adam Henrik, výborně, Lindholm vyjazuje. Tady bychom se ubranit měli, no. Doufám. Sersen. Pěkný zákrok, těžký další zákrok. Podívej to, bracho. Dobře, jsme si porozuměli s Mace, ne? To byl těžký zákrok další, hrozně těžký. Donskoj. Dillon. Výborně. Andrew Cogliano to myslím byl. Erik Karlsson, Donskoj. Pojďme, borci. Karlsson, a zase z boku a nestřelit, ty jsou fakt nepříjemné, ale jako bránci mi pomáhají, to zase. A tohle, Erik Karlsson nestřelil, to bylo offside. Nebo přijel moc brzo s pukem. Ne, offside, co jsem to zase plácel, samozřejmě tam musel být nějaký hráč, který byl v tom pásmu dříve než Karlsson, než puk. Takže proto bylo offside. Dillon. Erik Karlsson. Thornton.
Oni to strašně tají do těch rohů, ty vole. Ty vole. Ty kokos. Raquel. Kaše. Montour. No. Sprong se tam tlačil ke střele. Thornton. Další zblokované střely. Na mě opravdu málo střel. A když už nějaká jde, tak je fakt těžká. Kaše, Raquel, Kaše, Sprong! A teď zase zblokovaná střela, to byl Wood, který tam zblokoval tu z naší střelu. Thornton. Pěkný to byl, kdo? Tyjo, bacha. Teď na to tam vypadlo to z nás, tyjo, ten puk, to se vůbec nesmí stávat. Ale podrželi jsme tým. Roy. Stále Roy. Nadává na Comtoise, Comtoise na... Tyjo, to vůbec nevím, kdo to byl. Andrej Schuster, jeho střela! Ricard Raquel, Schuster, Roy, Comtois, Schuster, Raquel! Tak, teď to tam lítá kolem Dillovou branky, ale Radim Šimek nakonec vyváží kotouč. LeBlanc, Donskoj a dostalová lapačka, podrží Marči Puk, byl to takový rozházený. Tady vidíte Della. A jeho zákroky. Andrej Šustr, pěkný zákrok dělá pravým betonem. A ten pohled mě mrzí, to mohlo být v klidu 1-1, to musím říct, že tu střelu bych 100% chytl. Radim Šimek, Wood. Wow, vypadlo to zase z nás. Bez ty kotouče nezalepujeme, ale vypadávají z nás jak... Celko se 10 střel, takže to střelecká protika se trošku zvedá, ale říkám, za ten zápas na ní vlítne tak 18 střel a to je prostě podle mě málo. Jo, na to, aby se někam posunul v tom chytání, já si myslím, že bude lepší, když na ní bude střílet víc, když na ní bude padat více střel. Takže potom jeden zápas zkusíme na těžší obtížnost, uvidíme, jak to půjde, jestli to třeba nebude ještě méně střel. A mnohem těžší zákroky, jako možná všechno uvidíme, můžeme to po příští zápas zkusit. O, ta střela prolítla, ale mimo. Zase tady ty kotouče názování, to je hrozně nepříjemný. Ale jsem si tu tyč hlídal a se to nějak propadlo, tyjo. Tady vidíte Donskoje. A vidíte ten Lindholmův tvrdý hit. Na Donskoje, tyjo, ale ten byl fakt tvrdý, ten byl fakt výstavní hit. Paráda. Let's go boys, let's go. Bacha. Pěkný zákrok vyrazičkou. A jedeme, Ondrej Kaše. Daniel Sprong, Kaše. Kašičko, pojď. No, moc si to motáš. Erik Karlsson. Přesouvat. Utyčky, vole. To jsou utyčky, výborně. Teď ta situace byla výborně zpracovaná z naší strany. Raquel. Lindholm. Kaše. Bojuje tady Raquel. Výměna kotoče, Lindholm, Raquel. Pojďme, hoši, to dáme. Střílej už ale. No, taková zbytečná hrávka, sakra. Výborně Raquel se teď vybruslil. Ale Del. Del chytá výborně, tyjo. Del chytá výborně. Adam Henrik na buly. Z naší strany. Adam Henrik dál, Cogliano. Sherwood. Lindholm, tady bude Carlson. Nemůžeme dát gola, Dillon. Thornton. Teď jsme zaskákali po tom puku. Sherwood vyváží. Stále Sherwood, střílej bráško! Ale Mason. Lindholm, Hampus Lindholm, zase to překombinoval. Je až moc kreativní tento back, ale teď tvrdý hit. Posledně Joe Thornton. Dillon. Sersen Dillon. Erik Karlsson. Pěkná vyrážička. Lukáše dostala. Karlsson a další nepříjemný zákrok, ale už může Andrew Cogliano. Teď dostal, drží svůj tým. Musíme dát gola, no tak to je ale práce točníku, teď Radim Šimek tam zboural.
Kogliana. A zakázané uvolnění. Vidíte Radim Mašenko, který se pere o to místo v San Jose. A Lukáš dostal. Pojďte se na to, ty nepříjemné zákroky, tady krásně vytečená vyrážečka. Boom. Carlsonová nepříjemná střela, to zná celá liga, jo střela, no, to je opravdu nepříjemná. Dostal jí, ale zvládl. Carlson. Další Carlson. Ale výborně Derek Roy a my musíme to točit. Dá se říct 3-1, Roy! Ale taková šouravá střela. Ještě jak se posunul do formace s Carlsonem, tak to je pro něj určitě dobrá zpráva. A v této naší mini kariéře. Výborně Kaflower a už může vyvážet. Vrátil tady Štrajt, Comtois! Ale radím Šimek, pojďte se, jak hraje s tímto český back s přehledem, líbí se mi tento zápas. Další nepříjemný zákrok. Pozor na to, Carlson. Thornton, Erik Carlson, Thornton a výstavní lapačka Lukáše dostala. Teď chytá dosti výborně. Pojďte se, to byl nepříjemný zákrok. Tohle. Pojďte se, a tam ten kotouč skákal v brankovišti, ale dokázal jsme se tím poradit, to je důležité. Sice někdy musí mít trenér znáš trošku z nás osypy, protože ty zákroky jsou takové nejisté. A tak jsme na začátku své velké cesty. Ondřej Kaše, Omantinel, nachází Montura. Daniel Sprong. Dělá takový pohyb, nepohyb. Sprong, Kaše! Ale tvrdá rána, teď výdělný výtečný zákrok dala. To se musí nechat. Byl velice těžký zákrok. 3 minuty 30 do konce. Tak uvidíme, jestli nás trenér odvolá. Šimek, tentokrát na Šimka tvrdý hit, ale Šimek to ustál. Wood. Donskoj, Wood. Výborně Montour a Rakel už zase. Sprong. Tato formace má tolik šancí, Rakel, Sprong a Kaše, ale další šance. Teď tam Kaše ještě bude jako touč. Montour, Rakel. No. Ne. Teď už se budu soustředit na sebe, kdyby nás měl trenér odvolat. Přesunem se. Je možná, že nám vylítne ten ukazatel, jdi rychle střídat. Ale pozor, Lukáš radil. Lukáš radil, tady to bohužel ani tento zápas nebude výhra. Nejspíš odrezuje mu, to je velká škoda, tvrdý na Lukáše radil, to byl Mason a teď už. Jeď, vole! Nejdu. Co je? Kokote, pardon, co zprostuje slova. On je úplně retardovaný, ale jeď! Čum to na to? Teď jsem odjel úplně zbytečně. Hej hoši, tupu! Pardon to zprosté slova, ale já to nemám nervy jako toho idiota. Já mačkám, aby... Hej hochu. Je nás Donskoj. Hej, ale jak je to výjíždění? Jak je to výjíždění, sakra? Kutur, pozor. On vůbec nejede. On vůbec neumí ten idiot jezdit, já jsem mohl dát klidně gole možná. Mačkal jsem křížek, no to umí hoši. No já jsem chtěl jet levým analogem dopředu a držel jsem křížek. Nevím, co na to špatně, no bohužel další prohra. Srát dělat. 17 střel, co jsme pustili dva góly, to už není zas tak zlý. Ten třetí se samozřejmě nepočítá jakoby na naše čísla, ale furt to není to, co bychom úplně chtěli, jo. Furt je to prohra, furt tam není nějaký výstavní zákrok, furt to, ale to výjíždění? Halo, já vůbec jsem nepochopil, jak se to dělá, jako. Omlal se za to zprostý slovo, ale jako... A znova nás trenér nasazuje, tak asi v nás teď nějaký potenciál. Uvidíme, co tady máme v přípravě ještě za zápasy.
Možná bych to, jestli budeme hrát, tak bych to nechal třeba až na Edmonton, nebo LA, nebo LA, necháme zítra, ne, zítra, zase příští video LA. Jinak teď zase bych chtěl zase někdy vydat kariéru ve FIFA, ať to trošku prostřídáme, ale uvidíme, kdy tady ten dostal za sebe vydaný, doufám, že třeba ten pátek nebo sobota by mohl být další díl. Díky, že jste se koukali, mějte se a ahoj.